Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Battle for Middle-earth 2 rozšíření Witch Kinga. Čeká nás čtvrtá úroveň, pokud počítám dobře. Úroveň se jmenuje Dark Lord's Eye, takže možná, že trošičku zasáhne i do naší kampaně sám Sauron. Uvidíme, jdeme na to. Trošku mě překvapuje, jak jsou tady docela dlouhý loadingy. The fall of Amon-Sul is a terrible blow to the will of the Dunedain. However, a brave band led by Arvaleg has fled the fortress with the Palantir, heading back toward Fornost. Angered by its escape, the Witch King dispatches the lieutenant of Khan-Dûm with orders to retrieve the stolen orb. Quickly! It cannot be far behind! The Palantir must reach the safety of the outpost! We will guard the road ahead to cover your retreat, sire. OK, tady utíká ten král z Amon-Sulu, který zdrhá s Palantýrem a my ho máme očividně huntnout a Palantýr uzmout pro sebe. Má s sebou jednotku kopyníků. A jdou po nich vlci. Nebo vrci. Their king cannot be allowed to reach the fortress alive. To je všechno, co máme. Moje prachy, moje prachy. Máme Wolfridery. I když jsem pokazil. Wolfridery nejsou úplně to, co chcete proti kopinníkům. Mně až teď došlo, že mají vlastně kopinníky, no nevadí. My máme samozřejmě nabitý ty věci tady, takže já co udělám je, že já ho chytnu tímhle. A pozor. Tohle do něj. Tohle na tyhle. Takhle, takhle, takhle. Ty to buffnem. Ty jsou tuhý ty kopiníci, teď ještě aby umřel ten králík. Jo, ten je tuhej, tohle nezvládne. Jestli chtěl kouknout, jak vypadá. Protože podle mě to nějaký model Isildura nebo něčeho. On rozbil ten palantýr. Ach, tady už máme naši skutečnou armádu. Máme udělat kemp. Máme prozkoumat oblast a zjistit, co se stalo s Palantýrem. Předpokládám, že to je nějaký střípek Palantýru. No ok, nejsme očividně jediný, kdo si to chce zabrat pro sebe. Přibíhá Gondor. Nebo respektive, oni jsou to jakože Dunedani, ale jsou to reálně gondorské jednotky. Tak, buffík si hodíme. Nemůžeme nic vylepšovat. Ale tohle vyhrajeme tenhle fight, doufám teda. Jednotky tady tak nějak jako kempějí divně, ale něco se tam děje. Ne, počkej, oni zdrhli s tím shardem. Oni ho vzali. Já jsem, že jsem tady bojoval, oni utekli s tím shardem, já jsem to vůbec nevšiml. Tak to jim vyšlo pěkně. A ještě nám zničili jízdou naše lučišníky, tak to je totálně v háji. Vzali shard a ještě nám zabili celou armádu. Tak tohle vyšlo úplně příšerně, tohle hodně dobře zahráli oni. Já jsem zahrál úplně příšerně, přišel jsem o všechno, zkusíme kopnickou formaci. No, to asi ničemu nepomůže. OK. Počkat, já nic jiného nemám, já mám jenom tady ty jednotky. Jakéže je objektiv? A oh, ne, tady jsou objektivy. Kolekni 7 shardů. Ale jako předpokládám, že ty vojáci nám neměli umřít. Teď to bude asi dost těžší vyhrát bez těch lučišníků. Dost možná to nepůjde vyhrát.
nový objektiv, nesmí mi nepřítel zebrat 4 shardy. Jeden už mají, druhý mají za chvíli. Já nevím, jestli ho musíme někam nosit, nebo nám ho stačí vzít. Přijel na builder. OK, takže my budeme moct dělat nějaký vojáky, to je pozitivní a máme i konečně nějaký centrák. Což to je taky pozitivní. Tak, tady můžeme si udělat nějaký normální vojáky. Máme si extraury a spearmeny, to je fuk, já prostě potřebuji něco, abych mohl... No tak. Tohle potřebujem. Ale no tak, já jsem tady nebyl a už to tady podělalo. Nevím, proč nemůžeme používat tyhle věci. Asi by to nebylo moc jednoduchý ta úroveň, jak bychom na začátku to spawnli a nazdar. To je trošku problém, protože teď nás tady zabije totálně. Jak nám, jako chybějí nám ty lučišníci. Paradoxně tyhle proti lučišníkům moc dobrý nejsou. No, my jsou jakoby antizní jednotky, no, což ty většinou jsou counterovaný lučišníkama. Trošku problém. Ale přiběhají nám posily, dobrý. Můžeme dělat další buildry. OK. Máme ho Collector Edition, nebo co? Collector Edition Features. OK, nevím, jak to funguje, ale dostávám nějaký speciální schopnosti. Co je tohle? OK, zdrháme s tím týpkem a vojákem necháme, ať ho zdržej. Donesím si ten shard. Ale mám taky tušení, že jsme asi projeli tuhle úroveň. My potřebujeme hodně rychle udělat nějaký ty výrobny. Je to už konec mapy? Ups. Kde máme nějakýho toho stavitele? To je někde spí nebo... No ale suroviny, kolik to stojí? 300? Proč to nejde stavět? Tady na těch kopcích nejde stavět? Škoda no. Aha, my tím, jak získáme ty schopnosti, tak můžeme potom používat nějaké naše reální schopnosti. To je fajn. Se teď rovnou hodí. Dívám se, že to má ty nepřátelé stukávat k sobě. Ono to určitě stukává od sebe, ale... Teda, tím pádem nestukává, ale odhazuje. Aha, to zabije jenom jednoho, já myslím, že to je na celou jednotku, no to je jenom na jednoho vojáka. No jo. Tohle není dobrý. Zkusíme buff. My potřebujeme prostě hodně rychle udělat suroviny, protože my nemáme surky prostě, takže já se snažím nějakým způsobem zahájit těžbu. No, výrobu nebo whatever. Prostě to něco, co nám produkuje suroviny. Ale nemám z toho úplně dobrý pocit. Ten nám skoro zabil jeden mail, on to zabije ten náš hrdina snad dřív, než umře ten mail, ale... No, to je, doufám, že to zabije dřív. Já zvládnu to, on není vůbec špatný tenhle, ten zvlášť na tom levelu 9, už jako docela funguje. Jenže jako já sám nic nedobiju, že jo, já nedobiju žádný shard bez vojáků. A nějaký builder umírá. Ale postavil tu farmu, takže úkol splnil tím, že tady můžeme dělat nový, jak to asi nevadí. Zkusíme udělat tohle, tam jdou dělat nějaký vojáci. Dark Iron Forge Tower. Towery by byly fajn na obranu, zatím bych s ním asi nespěchal. My dáme surovin na ně ty vojáky, abychom mohli hrát nějak vepředu, takže nepotřebujeme úplně řešit hraní dozadu. Kdybychom mohli používat všechno, tak já se spawnu vojáka, dobiju to jenom spawnu těma jednotkama, ale to bohužel nejde. A oni útočí na nás, naopak. My nemáme nic, nemám čím bych to bránil. Heroes, není nějaký heroes, tady to jsem aktivoval, ale nevím jako co nám to reálně přidalo, možná že něco tady. Tak, tady máme novou budovu. Co, můžeme dělat ty základní jednotky. Moc jim nevěřím, popravdě řečeno, že nám k něčemu budou. My když zabijeme nějakého týpka tady tím, tak by nám to mělo spawnout nějakého toho děsa, běsa, nebo co to je, fialovýho. A nesou další šarta, proč ho nesou nám? Oni nám ho nesou domů?
nebo nás tím nějak zabít, nevím co s tím dělají s tím shardem, no nevadí. Tady můžeme dělat katapulty, tak to nám asi úplně nepomůže. Na tohle nemáme level, ale já dělám aspoň tady to základního. Jo, ne tady, vlky ať si samon, ne? Šup, šup. Dobrý, dobrý, vlci, útok, jsou tady lučišníci, proti tomu by měli být dobrý. Další, další vlky, já budem měl vlčí armádu zatím. Protože ty vlci proti těm lučišníkům jsou dobrý a dokážou tady dost dobře pochytat to okolí. My to zatím nemůžeme vylepšit, protože to máme zamknutý, takže nemůžeme ty naše body síly využít, musíme s ním počkat. Tady si určitě zabereme ten shard, vrátíme si ho, hned získáme nějakou další sílu. Kdo ho má ten shard, ta jízda? Teď to odnese zpátky nějak. Novýho dělníka. Tak, máme dost sil, to je dobrý. Nemáme dost mlínů, to je špatný, takže přiděláme mlíny. O, máme novou schopnost. To je proti budovám, tak to teď asi úplně nevyužijem. Máme tady tu jízdu, klidně ještě přiděláme. Jako jízdu bych dělal tohle, potom bych tomu přidělal normální pěší jednotky, co je docela silný. Tahle jízda je asi nejlepší z toho, co tam jde produkovat u tady těch týpků, bych řekl. Tady nevím, vylepšení zatím. Další mlýny, kdyby šly někam ještě nahodit. By byly fajn, a samozřejmě si určitě přiděláme věže za chvíli. Protože chci mít něco, u čeho budeme mít nějaký opěrný body, u kterých se můžeme bránit, což nám zatím dost chybí. On je pěkný tady mít rozházený tohle. Dokud budeme mít nějaké jednotky jízdy, tak je to fajn, my si s nimi to můžeme jak tak pokrýt, ale... základní Numenorci asi se budou muset hodit a stačit, protože nic lepšího neuděláme. Tamhle útočí luky. Luky rozsekáme jízdou. Plus proti nim využijeme tohle. Jo, to kolik jich tu je. No to jsem spíš ty nepřátelé zdržel, než bych jim něco reálně udělal. To nevím, co to je, ta naše jízda vymýšlí. Tohle. Tohle. Dělej samon, sponi to. To nevím, co jsme získali, tady to. Tady to bych ničemu, tady žádný lary nejsou, totiž tady můžete vzít nějaký hnízdo. Takže já jsem za celou kampaň snad ani jedno neviděl, možná v té úplně první úrovni, od té doby jsme to neměli jak využít. Tady nám asi to zničí. Možná ne, ale bude to těsný. Tak, ta jízda vidíte, že je dost účinná, nepřítel nepoužívá moc kopiníky, tamhle má kopiníky, ale neměl je předtím tady, takže to bylo dobrý. My se teď stáhneme, potřebujeme tam dostat i šermíře, protože proti kopíkům to jinak nepůjde. Ještě jednu jednotku šermířů, ještě tohle. Kde jsme? Kopiníci, ne, kopiníci, ne. Kde máme ty šermíře, my ty idioti to obíhají někudy dáme zadem. No, ale ještě umře tenhle týpek, jo. Já se můžu tou jízdou dostat na ty lučišníky, ale se bám, že mi se seknou ty kopíčka, tady jak mi do nich vrazíte, tak vás to instakill, ne? Tak náš hrdina je skoro mrtvej. Jsem teda nadšenej, protože my nic jeho nemáme. Reálně, co nás tady brání. Dobrý, jak jsme to ubránili? Aspoň něco. Budu chtít udělat ještě jednu tuhle budovu asi, protože to je náš hlavní přísun jednotek. Vypadá to, že nic jiného tady dělat nemůžeme, nemůžeme dělat ty troly. Nebo zlobry, nebo co to je, takže si uděláme ještě jednu tuhle budovu a budeme dělat ve dvou budovách najednou. A samozřejmě, jsem chtěl začít stavit ty věže, tak ještě než se pustíme do věží, tak se pustíme do dalších... O, pozor, pozor! Co to je? Jsou lučišníci? Kopeníci? Kopeníci jsou tam taky. Kopeníci jsou tam taky, ale než dorazí kopeníci, tak se postaráme o ten zbytek. No, ta jízda prostě dokáže zabít pěšáky, lučišníky, je v pohodě. Dobře, možná, že to není tak v pohodě, jak jsem si myslel. Je to zabije dost, ale tohle jsem trošku asi přepísk. Tady o tu jízdu přijdem. Obávám se, že tady jako není moc jak to jinak vyřešit. Mají těch vojáků moc prostě. Ještě to vypadá, že jejich šermíři jsou lepší než naši šermíři nebo co?
Takhle to nemělo vypadat. My budeme se vylepšit ty vojáky, oni jsou fakt trash. V jednom budeme vylepšovat, ve druhém budeme vyrábět. Dobrý, tohle odrazíme nějak. Byla to práce, ale odrazili jsme to. Uděláme nové jednotky jízdy. Tak, potřebujeme ty trollmastery, my potřebujeme fakt jako hodně ty jízdy. Ale budeme potřebovat samozřejmě hodně pěšáků. Přemýšlím, jestli neudělat tři ty. Ne, jdem dělat věže, Nepřítel furt útočí, jakmile tady budeme mít věže, budeme mít opěrný body, o který se můžeme opřít, když nepřítel bude přímo u nás. Takže... jdeme to tak jako rozházet na random. Musíme mít, jak to je? 7 shardů. Nesmím získat 4 shardy asi. A on má kolik? 2 a další se nese domů, nebo oni ho nesou nám? Oni z nějakého důvodu ty shardy nosejí nám místo toho, aby si je nosili domů, nevím proč to dělají. Rozhodně si na to nestěžuju. To se nám dost hodí, že je nosejí nám. A protože ty šermíře, hodně rychle, protože nepřítel se blíží a... my nejsme rozhodně ready. Tyhle jednotky nejdu vylepšovat, tyhle by vylepšovat šly, ale máme jediný ten praporek jako možný vylepšení zatím. Vylepšíme si tady další věci. Nejsme tam se surovinama úplně dobře. Nepřítel už je blízko. Můžeme všechno, co můžeme, prostě jako... spely. Samozřejmě armádu. Dělej. Kde nepřítel? Tady. Tak. My použijeme tohle. Jízdou mu teď předeme ty lutíšníky. Tady ty, než se zpamatujou, tak já mám teď chvíli čas tady na to sám. Trošku se o nepřítele postarat. Nemáme populaci? A my nemáme populaci. Aha. Tak, potřebujeme tohle na ty kopiníky, jízdu, nevím kde máme, ale to potřebujeme všechno ostatní. Já se nám zničili farmu, že? To je nepříjemný, ale... Tyjo, zpátky k té věži. Zabili nám ho. To se nedá nic dělat. Tak, šermíři tady nějak bojujou. Dobře, nechcem bojovat jízdou proti kopíníkům, to je prostě zbytečný plejtvání. Máme tady šermíře. Kde je jízda? Jízda na lučišníky, ať zkusí. Ale ne přes ty kopiníky. Tak. Dobrý. Ne, špatný. Jízda trošičku prořídla. My naštěstí máme v produkci už další jednotky, takže... dobrý. Počkat, špatný. Jo, my máme nějaký váky tamhle ještě. Tady jsou tady kopíčka, asi vlastně o všem výzdu tady přijdeme, ale to jedno, my pak uděláme novou. Ona není příliš drahá, tady jde o to, abychom nějak tady přežili do té doby. Můžeme napřít tohle Frozen Land. Jo, to je buff. Když to hodíme na zem, tak tam bude buff pro naše jednotky. No, možná to využijeme hned, protože... jo, nevyužijeme, ono to se nejde hodit. OK. A my tu máme rozvojáku, to zvládneme i bez nějakých buffů, aspoň se schováme na příští fight. A my potřebujeme nový stavitele, protože nám je to zabili. Počkat, neútočili nás i se shardem? Útočili, máme tu shard na jízdě? Myslím, že je to na jízdě. Jo, když tady jsou tady vojáci, jsem z toho vůbec nevšiml. Zkusíme zabít tou jízdou, já doufám, že nepřijdeme o ten shard. Ale ta jízda je prostě proti lučišníkům skvělá, tak proč to nevyužít? Tak, vylepšit. Jakmile ty jednotky vylepším, oni budou výrazně lepší. Plus potřebujeme přidělat ty lučišníky, oni ty pěší lučišníci jsou dost silní. Ale teď se pokusím tady dělat nějaký věže, plus tady teda nám zničili farmu, pokud se nepletu. Ale těch farm bych rád ještě přidělal něco víc. Protože my jich máme málo, jinak ani nemáme plnou populaci a potom nás to dost limituje. Tak, další shard. Takže máme 3 shardy, nepřítel má 2. Jo, mi tam ještě zbývají 2, takže on furt může získat 4. My ho musíme rychle jít zabrat, ten další shard, protože my si nemůžeme dovolit, aby shard získal soupeř. Řeknu, získá, jak my prohrajem, že jo. Takže to je docela jednoduchý. Proč ho nesmí získat?
Kolik máme těch vojáků? To ne tolik, kolik bych si představoval. Tak, tady uděláme všechny bloky. Ať máme nějakou jízdu a jdeme zkusit vzít jeden z těch shardů. My máme prachy, proto nemůžu vylepšovat asi, předpokládám. Došla populace. Což nevadí, my tady využijeme ty prachy do jiných věcí. Tak, nepřijde už útočí, my tady využíváme to, že máme tu věž. Což je fajn. Máme hromadu jezdců teď novej. Bohužel nemáme zase tak moc těch šermířů, jak bych si představoval. Ale tím, že jsme získali nový šart, můžeme samonovat jednotky už. Odemklo se nám nový křídlo tady, můžeme si lepšit tohle. Jo, nějaký samonování jednotek se asi hodí. Nevím přesně jako co to je za jednotky, ale něco můžeme samonovat. Pozor, tamhle zhora útok lučišníků. A nahoře úplně útok. Jsou pěšáci, no. A pošleme jízdu asi. Normálně jednotky necháme tady, ať to tady hlídej. Ne, pustíme nahoru všechno. Tady je to teď drsný. Tohle potřebujeme, pozor na to. Jsou tam kopiníci, sponu tady ty mrňouse. Vytvářím tady tu nějakou lepší půdu, nebo co to má být. Buffuju jednotky, posílám tam naše jednotky, tohle bychom měli vyhrát. Co zbytek naší armády? Tak, tady na něco útočíme. A dole se něco děje. To by měli přestřílet ty věže, pokud se nepletu. Škoda, že umřel ten stavitel, budeme muset udělat novýho, nevadí. Kolik nám zůstalo z těch jezdců? O, docela dost. Tak, tohle pošleme někam sem. To musí... No tak, nestřílejte nám po těch vesničanech. Musíme to udělat víc věží. Jako ta obrana už začíná připomínat obranu, ale je to furt bída. Můžu je... Ne, můžu je asi dát v obě do jedné skupiny. A oh, sakra, já jsem dal tohle místo tohohle. Jo, my nemůžeme produkovat, protože máme populaci furt. Tak aspoň vylepšení jednotek. Vojáky máme, to je dobrý. Tady jdou ty spawnutí, oni všechny vydržej. My já tady používám jako takový spotery jednak a potom tam můžou něco ještě zabít. Tak jako tak se nám to může hodit. Pošleme za něma naše normální jednotky. A jdeme si pro nějaký ten shard, než to získá soupeř. Jak jsem říkal, jakmile mi bude mít 4, tak nepřijde, by měl být schopný mít maximálně 3. A potom my už budeme safe ohledně té winning kondice, že nesmí získat 4 shardy. Kolik zbývá vyvolání? Že mám vrátit shard? To já možná, že nějaký shardy už mám u nějakých vojáků, já fakt nevím teď. Máme jenom kopiníky, my nemůžeme zaútočit jízdou jako první, musíme počkat na ty pěšáky. Pozor, pozor! Tam to je úplně umřela jízda. Já jsem si vůbec nevšiml, to strašně postřelil lučišníkama tady úplně zbytečně. Úplně masivně, ale strašně moc jistů na to umřelo. Se nedá nic dělat. Je strašně rychlý, jak rychle vám dokážu zabít jednotky. Doma máme nějaký věže, já věřím tomu, že tam už tak nějak ubráněj. Tak, teď jsem chtěl samonout tohle, já vůbec netuším, co to je za jednotku. Hlavně netuším, jak se to dá samonout. To je možná ještě větší problém. Lučišníci šli s nima dopředu, je jich chyba. A my to využijeme tady, ten samon. Že na nás útočej, samonem to já nevím, co to je za jednotky. Doufám, že to umí nějak bojovat. Jo, to jsou tady ty fialoví. Ty jsou docela fajn. On si umře ten stavitel, ale to je jedno. Jo, pozor, zezadu. To je něco, co jsem úplně nepředvídal. Já si vyberu ten shard a zdrhnu pak s tím hrdinou. Zezadu nás napadli, nemyslím si, že to úplně mám šanci vyhrát. Já tu nemám jediný buff, tenhle, dobře. Jo, to bychom mohli dát. Jo, tak tohle ale nedám. Sakry, já jsem si nevšiml, že jsou tady. Tam nemám čím spawnout jednotky. Jsem prostě poslal toho hrdinu. Ale on ten shard vzal. On vzal ten shard akorát teda. Je skoro mrtvý, ale jestli se zvládne nezvrátit, ale vrátit, tak v pohodě. No a naše jednotky, které tady zbyly, tak můžou se pokusit porazit ten zbytek. My potom budeme muset udělat nový. Prostě toto už je v zásadě mrtvý ta armáda. Uvidíme, co to ještě zvládneme napáchat za škody, než to vyloženě umře. Jako nemáme tam úplně málo jednotek, ale tohle je špatný.
Nepřítel útočí k nám domů. My tady stavíme ještě další ty budovy. Nepřítel získal shard, ale to nám nevadí. To je třetí a my máme taky jeden, takže ať si kně shard získaj. My to ještě žijeme, nám to ještě nezabili ty vojáky. Že bychom ten shard ještě získali. Můžeme se tady dát buff, ale no, to už asi nejplatí. Mě nás tři ze spoda, jo, to je ten problém. Ale nejsou vůbec špatný ty vojáci, když se vylepší, to mě. Ty jo. Děláme to hrdinu. Dělej, pojď to bránit, kámo. Bych chtěl tu věž opravit, hlavně by budeme potřeba nový stavitele, no tady totálně zabili stavitele. Klidně pět jich uděláme, musíme začít rychlou stavbu a taky rychlí vojáky, protože nám nejenom, že zabili stavitele, nám zabili i vojáky. Takže uděláme Numenořany na blízko, na dálku. Oh, ne, počkej, to jsou jezdci, ty nechci. Na dálku, na blízko, na dálku. Budeme to kombinovat, budeme dělat jednotky na dálku, na blízko a jenom ty Numenorany. Nepotřebujeme dělat už tu jízdu, ta jízda je slaboučká, ona byla fajn, že... OK, byla fajn, že byla docela swift. Pozor, pozor, musíme se vrátit s tím, než to bude v háji. Tady si vylepšíme nějaký věže u toho, aby to tady byla nějaká obrana. A klidně s tím můžeme udělat i nějakou velkou věž třeba, ne? Dobrý, dobrý. Zora nás útočí jízda. To je špatný proti jízdě ta naše armáda. Mně tak jako teď došlo. Použijeme tady spawn tady těch tlustěchů. Těch nepřátelů budeme nějak teď zbavit, jo? A myslím si, že když dáme útok na blízko, tak by to mohli docela pokosit. Doufám. No možná jsem mě vložil moc velké naděje, zbytečně. Tady nám strašně začali ze zhora popravovat ty farmy, nebo mlýny, nebo co to je blbý. Protože to nás samozřejmě stojí dost příjmu. Ale my zatím suroviny máme, tady spíš je to o tom, to všechno naklikat, abychom to už měli vyrobený. Takže teď zavěžovávám. Já radši dělám takhle věže, než bych dělal vyloženě pevnou hradbu. Protože když děláte pevnou hradbu, tak... Tak to nepřítel vyloženě zastavíte. Tím, že uděláte takhle... Takový průduchy, řekněme. Že oni můžou jít dovnitř mezi ty vaše věže, tak oni naběhnou po ty vaše věže a ty věže vám potom poměrně dobře slouží. Samozřejmě vám můžou učit i ostatní věci, což není úplně vončo. Máme 4 shardy, nepřítel má 2. Teď si nese třetí, nebo tady leží ten třetí, aha. Taky dobrý. No, to, že tam ten třetí leží, bychom mohli využít. Mohli bychom udělat jednu jednotku jízdy a poslat jenom pro ten shard přímo. Tady je problém, že my ještě nemáme ty jednotky vylepšený, takže nám to asi zbytečně strašně poumíraj. Poměrně zbytečně. To je trošku škoda. Došla nám populace. Možná, že v této úrovni jenom 600 populace, že je to omezený. Uděláme víc těch mlýnů a uvidíme, jestli je to skutečně omezený, nebo jak to funguje. Tady podle mě mlýn určitě byl, akorát asi umřel. My budeme muset potom víc posunout před ty věže. Aby věže byly to první, ne aby mlýny byly to první, co nepřítel potká, když na nás zaútočí. Já s tím nebudu dělat další tady přímo ve vnitrozemí, protože nevím, jestli ta populace není omezená. Že s tím, jak jsme s populací, tak uvidím. Když tak potom ty mlýny přidělám. To je náš vozík? Jo. To jsem tady stavil mlýn asi, že? Ten teda toho moc nepostavil. Můžeme ještě něco vylepšit? Nemůžeme nic vylepšit. A vypadá to, že asi víc populace taky nemůžeme udělat. Takže to jsme asi odkázali na to, co tady máme, víc už toho nebude. Kromě toho samozřejmě nějakých věží třeba, ty určitě tady ještě další uděláme. A hlavně je důležité ty věže vylepšovat, já jsem je moc nevylepšoval asi. Myslím, že na ty začáteční dvě jsme vylepšili a oni ty věže pak jsou docela špatný bez těch lepších šípů. Tak posouvám teď tu vrstvu těch věží dopředu, aby byla... Jo, 600 populace je skutečně max. Posouvám ty věže víc dopředu, aby byly jakoby zároveň s těma farmama a mlínama, aby to skutečně chránili. Surovin máme dost, zvlášť když nic jiného dělat nemůžeme. Tohle je naše kompletní armáda. Došla nám populace, my toho víc neuděláme.
Jo, tady to bloklí, prostě nedodělá se to, takže tady máme vojáky, tady je nějaký oddíl nepřátel, ne moc velký. My si zabijem snadno. Jdem si pro ten shard. Máme tady nabitý všechny nějaký ty buffy. Nemáme jízdu aktuálně, ale to asi nevadí. Tak já jdu ještě. Ještě posílit samozřejmě obranu z hlediska těch věží, protože tady máme vepředu hromadu těch farm, které nejsou pořádně chráněný. A oni dost často dělají nějaký ty nájezdy, jízdy a podobně. No, snad to máme vylepšený na max ty jednotky, nebo aspoň nevidím tady, že bychom mohli dělat ještě nějaký další upgrade. No, nevidím tady nic, co bychom měli vynechanýho. Asi jen pro ten shard. Máme dost surovin, ty suroviny jsou zase nekonečný, furt se produkují další, takže já je klidně dobu do těch věží, protože je stejně nám do čeho jiného narvat, ty věže jsou dobrý. Máme dost zranit ty vojáky, a pozor, tam něco utočí ze zhora. Zatím to nepadá moc silně, ale není to dost tak špatný, takže použijem tohle a pozor, je toho tam víc. To vypadá na, já nevím, na jak velký souboj to vypadá. Samozřejmě se tyhle klidně. Proč ne, oni pomůžou. Tak, můžeme samonout i ty orky přímo do nich. No tak dopředu lidi, šup šup. Uvidíme, kolik tam toho ještě je. Jo, tady oni, my nemáme katapulty. Já jsem myslel, že my nebudeme útočit proti území a to jsem si myslel špatně. Protože oni tam území očividně teda mají. Tu ne, ať to neberou ti. To neberou ti spotřební. To by bylo dost stupidní, kdybych to vzal s nima. Zpátky, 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 zpátky. Tak, tady se odnesem ten šár domů. Pak uvidíme, co budeme dělat. Jako tady se zahájil takový útok jenom vojákama. My potřebujeme aspoň tyhle, abychom si mohli probořit hradbu, když nemáme katapulty. Ale co se týče obrany, jak si myslím, že jsme na tom dobře. Nepřítel tady nemá moc jako kudy, by na nás vyloženě zaútočil. Všude máme věže. Když se pokusí projet nějak jako dál, tak tam máme další věže. Myslím, že to máme dobře ochráněný. Tak a můžeme klidně ještě trošku zkusit expandnout někde tu výrobu. A ono to je moc nejde, no. Už to máme dost využitý tady ten terén, tady dole možná. Tady. Tak a... Jo, tady už jsem to upgradeoval, no jdem upgradeovat ty, které ještě nejsou upgradeovaný těma vylepšenýma šípama. A už těch věží asi tak nějak jako nechám. Budeme se soustředit víc na ten útok, nebo já teď čekám na to, až budeme mít tady ty vojáky katapultoidní, protože... Mohl bych se nechat zabít vlastní vojáky a udělat katapulty místo nich. No, trošku nás tady limituje ta populace. To je maličko nepříjemný. Jsem rád, když můžu těch vojáků dělat o něco víc. Jako dá se tu stavět, ale nic moc. No tady je možná chtělo to ještě udělat nějakou věž, tady máme farmu dost předsunutou a nemá žádnou věž pořádně vedle sebe. Jak jsem říkal, chtěl bych mít ty farmy víc chráněný, takže... O, pozor, tady už něco běží proti nám rovnou. Zastříj ho. Neměli by ho zastřelit, měl by stihnout zajít dovnitř. Takhle. Že ještě jako takový před těma farmama vždycky. Mlínama. Tady bych chtěl věř, mi se být v těch dírkách takhle. No je to dost zraněný ta armáda, ale to nevadí. Tak jdem dopředu. Čekáme na ty katapulty, ale to můžeme čekat někde vepředu, nemusíme čekat tady. Tady bychom mohli vylepšit katapulty, jenže když vylepšíte katapulty, tak potom... Vám to může střílet do vlastních jednotek, takže já radši dělám tady ty klasické věže.
No, nevím, jak byla předtím nahnutá ta mapa, jestli to nebylo nějaký jinak, ale asi je to jedno. Tak, myslím si, že docela slušně zavěžováno. Tím pádem my se teď nemusíme moc starat o to, co do nás útočí, protože ten domov by měl být samoobslužnej, nebo jak to říct, soběstačnej. Měl by sám jako se ubránit, aniž bych já tam něco řešil, pokud nebudu mít katapulty, a nevypadá to, že bych dělali katapulty, takže pohoda. Já jsem viděl, že nás pronásledují lučišníci, to se mi úplně nelíbí, použijem asi tohle. Jsem si to chtěl nechat na velký útok, ale nás by lučišníci hodně rozstřílili, než bychom se k ním dostali, takže jsem tohle využil proti ním. Ty naše lučišníci taky nejsou vůbec špatný, my jsou možná stejně dobrý, protože my jsou taky vlastně dunadani. Akorát jakože temný, no všechno tohle jsou dunadani. No pozor, pozor, nepřítel útočí docela velkým. Dělám si tady tuhletu půdu, která nás má buffovat. Přemýšlím, jestli ještě něco bych tady měl. Můžeme asi, ne, asi si to necháme, nebudeme zatím plítvat silami. Jdeme útočit na to území, tam budeme potřebovat hlavní sílu. Nemůžeme dělat katapulty? Můžeme udělat katapulty, mám to stojí jenom 30 populace, možná dva dokonce bychom mohli udělat. O pozor, pozor! Čili otázka je, potřebujeme ty katapulty, že sponeme tohle? Já nevím, jak tohle rychle bude ničit ty budovy. Čo, zajímavý, že to má větší dostřel než ty naši oblehači. My nemáme co sponout za jiné jednotky, takže musíme bojovat prostě jednotka proti jednotce. To se mi úplně nelíbí, použijeme ten buff. Já mám ty katapulty, to tady moc neudělají, oni zabijou ty kopníci. Snažím se s nima zdrhnout, s těma týpkama. Oni docela dlouho vydržejí, takže pokud si je nenecháme zabít, tak by ještě mohli poměrně posloužit, si myslím. Katapult, co ten katapult? Vyrábí se nebo nevyrábí se? Nevyrábí se. Není dost místa. Jo, protože oni asi sponu ty jednotky, bych typoval, že... Ty sponu ty jednotky bych typoval, že zabírají populaci. Já vím, že můžeme samonovat jiný, já potřebuji zničit bránu, abych se dostal dovnitř. Tím, že si už vezem vlastní katapult, tak by neměl být problém. Půjde zpátky, lučišníci, co tam děláte? Šílenci. Moulové. Můj za chvíli zmizej, no. Ten náš katapult přijede až za dlouho, až tě bude jenom jeden. Tak, zmizli. A to nám nedalo populaci, OK. Tak nevím, co na tu populaci žere. Jako katapult očividně a někde ten seřezovací bod, jo, tady. No, tak katapult máme jeden. Tak čekáme na to, až nám přijde jeden katapult, zlepšíme mu aspoň střelivo. Bude moc samonout nějaký vojáky, toho určitě využijeme, jakmile budeme útočit. Ale jak se tím počkal ten katapult, abych zničil aspoň tady, jako tady ty dvě věže. Oni jich tam samozřejmě mají víc těch střílecích věží, ale nechci schytat damage hned v průchodu. A vlastně proč mě vůbec nedošlo, že já si tady v té dvojce můžu stavět normálně budovy v útoku, ne? No jasný. Prostě si půjdeme postavit normálně sem útoční budovy a budeme to do nich šupat zblízka tady. Jako žádný problém s tím nemám, prostě si tady připravíme útok. Pořádné, já vím, že se tady něco děje úplně nekalýho. Dobře, teď to tam samonu, teď si myslím, že je docela dobrá chvíle. Sice věž ještě stojí, ale se dá dělat, já prostě potřebuji fightit. Nepřátelé, jdu dost. Tak páté, kde ten katapult? Dobrý. Vím, že tam je další věž, ale se nedá nic dělat. Samonem tam další jednotky, já jdu dovnitř, Nemůžu tady na nic čekat, ok, možná jsem měl počkat. Já můžu zrušit výrobu jednotek, ale mě tam nejde kásnout ten spell. Dobrý, máme to. Ty přestanou vyrábět teď. Je určitě dobrý, ale... Začal samonovat nemůžeme, jsme vevnitř, dal jsem attack move, bojuju jak můžu. Určitě tohle potřebujem, to je nějaký buff. Tohle. Tady ti můžeme taky deaktivnit budovu, abych chtěl deaktivnit tu velkou, ale jo, jde to na ní možná použít. Kde máme ty lučišníky? Lučišníci kupředu.
Tak, katapult bych chtěl by střelit do jejich budov. Velký ztráty tu jsou, ale myslím si, že v zásadě to vypadá docela dobře ten útok. Tak, my tady máme ty budovy. Tady jsem chtěl další katapulty. Tady, jo, tady můžeme dělat maximálně teď tyhle, dokud to není vylepšený, no to nevadí asi. Tyhle budovy tady měly být ale tři. OK, nepřítel. Posiluje, tohle by nemělo střílet, to nás nezajímá, my potřebujeme zničit ty výrobní budovy. Můžeme si tu udělat tu ledovou plochu, to nás trošku vybafuje. Jak ty můžu naklikat kolik chci, já mám dost surovin. Dobrý. Nevím, koně uděláme, nebo plky, nebo co to je prostě. Dopředu, dopředu, vlčáci. Vlčáci. Tu to nám zůstalo jenom tohle? Je hrdina skoro mrtvej? Chci říct, zdrhnem, než umře opravdu. To mohlo znamenat, že prohrajem, já nevím. To je špatný, no, tady jsme to projeli, ten útok. Jsme neměli dost těch katapultů, já jsem to moc chargenu, no to nevadí. No, rozhodně nebudem dělat ty jezdce, protože ty jezdci nefungujou. Oni mají kopijníky. Máme kombinaci asi kopií a luky. Tak jo, můžeme si tady udělat zase věže. Surovin máme dost, tak proč se tady nezakempit? Uděláme Tower Rush. Což je vždycky docela silný. Tak. Tohle všechno vylepšíme, ať tam můžeme dělat ty lepší jednotky hlavně a ať se dělají rychleji. To, ono je, to jsou dvě věci najednou, oni se jednak dělají rychlejš a jednak tam budou dělat ty lepší. Tak, my jdeme ničit ty věže. Takhle. Buffnem si, oni jsou špatný ty jednotky, ale že buffnem, tak by nemusel být zase tak tragický. Dobře, jsou tragický a hlavně... Jakmile se dostaví ty věže, tak budeme tady obrněný, ale zatím potřebuju to tady držet. Dobrý, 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 dobrý. Hráme katapulty, mám jich fakt dost těch katapultů, to by mělo stačit. Jo, další už se nevyrábej, dobrý. Tak, jdeme ničit ty věže. Tak, tato jednotka tady, aby chránila katapulty, jinak mě nezajímá, místo nich udělám potom samozřejmě normální jednotky, že to vylepšíme. Ty, to mají vojáků. Trošku je pocucháme. Ty katapulty, já jsem nechměl střílet, když jsem je tam měl chycený. Dobře, možná, že na tohle tady nemáme úplně ready ty věže, ještě my nemáme totiž vylepšený. Týpku dozadu. Já tady ještě dodělám na chvíle mezi věže. By se mohlo hodit. OK. Tady začne docela na nás nepříjemně útočit. To se mi nelíbí. Jo, co kdyby začít dělat nějaký ty vojáky třeba, ono bojovat bez vojáků není úplně ončo. A my tu máme výrobny, takže není moc důvod je nevyužít. Dobrý, obránili jsme to, jak se asi dalo čekat. Přišli jsme o ty vojáky navíc, což je fajn. Jsem chtěl, oni furt produkují další a další hromady vojáků. To nás ale asi nemusí úplně trápit. Jestli se chtějí přestřelat lučišníci proti katapultům, tak to prohrajou. Jo, my teď máme vojáky, ale oni nejsou vylepšení. Dokud nejsou vylepšení, jak jsou strašně zranitelní. Pryč, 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 pojď tam letět ty katy. Počkáme, až budeme mít zaplněnou populaci. Jo, my už máme zaplněnou populaci. Víc už toho nebude. Máme tři skupiny vojáků.
čekal trošku víc, popravdě řečeno, ale tak vylepšit aspoň, když budou vylepšení, budou v pohodě. My máme hodně populace do těch katapultů narvaných, ale my můžeme si samonout jednotky, takže my na tom nejsme tak špatně, jak to vypadá, jenom čekáme, že to vylepší, což se asi teď právě stalo. Katapulty můžou zahájit palbu a my zahájíme taky útok. My můžeme čekat tady. My rozstříme katama, oni nemůžou nic. Můžu rozstřelit tohle? To se nelíbí ta hradba, takhle. Dobrý. Tak, samoneme sem ten let, ono to nejde. Tak, útok. Samonem co jde? Tak, já nechci, aby mohl něco vyrábět, takže to dám zmrazím, jestli to půjde. Katapulty ať ničejí výrobní budovy, rozhodně ty jednotky mě vydáno vyboostěný. A tady měl být ten led. Jak se v jedničce kástí pravým tlačítkem a tady levým tlačítkem, tak mě to trošku mate. Ono mělo stačit zničit tu hlavní budovu, ale teď jak je tam ta bouřka, tak ona zničit nejde, takže musíme počkat. Čekáme a už to jde zničit. Takže zničit. Krátkej proces tím uděláme. Teda počkám, o to nebude stačit zničit, my musíme vzít ještě ty šarže a odníst se domů. Takže to nebude zas tak krátkej proces. Jo, nemusíme, očividně. Ono stačí, že zabezpečíme, že nemůže získat soupeř, což zabezpečíme tím, že mu zničíme hrad. Takže vítězství nějak extra těžký. Ještě nějaký závěr. For many centuries the Black Numenorians have dabbled in the dark arts. Now, these sorcerers have a focus to enhance and concentrate their power, unleashing a new terror upon Arnor. Okay. Mrkneme se na podrobnější statistiky. Kill death 2.41 je v pohodě. Kde je příjem? Nevidím příjem. Vím, že měli jsme něco přes 2000. Jo, taky přes 2000 a podobně. Takže v pohodě, nic překvapivého. A příště nás bude čekat Barrow Downs. OK, vůbec netuším, co si pod tím mám představit, co od toho čekat. Ale uvidíme. Každopádně další úroveň za náma. Zase trošičku něco jiného, sbírání shardů. Proč ne, bylo to asi v pohodě. Level 4 to byl. A já teď nevím, jestli v základní dvojce bylo na měli jsme kampaň za dobro a za zlo, jestli za každou bylo 6 úrovní, pokud si pamatuju. Možná 8, ale myslím, že 6, takže to by znamenalo, že nám zbývají už asi jenom 2 úrovně, ale taky tady to může být úplně jiné, takže fakt netuším. Uvidíme, pak je tam myslím, že ještě nějaká jedna kampaň epilog nebo něco, takže necháme se překvapit. Každopádně pro dnešek to bude všechno, já vám moc děkuju za zhlédnutí, budu moc rád, pokud příště na pokračování opět dorazíte. Zároveň budu moc rád, pokud mi zde zanecháte nějaký like nebo komentář u videa, případně hodíte odběr na kanál. No a do příště, ahoj.